Čau. Čau, Luke. Čau, Kleiny. Čau. Čau, Boris. Čau. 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 Jsem nasraný, chci, že tam musí mít dopředu. A když tam půjde, tak tam něco udělám. Uvidíš se tam, udělám jak tam rošambo. Ještě než ten Boris se rozběhne, tak už tam dvoj vzduchnu. A rozhodčí to bude uklidňovat. Klidu. Kalma. Pojedeme do Rýmařova s tím, že ještě něco hrajeme, protože když jsme opravdu dneska nevyhráli, tak je už trošičku nastává problém. Jo, takže uvolnit se v klidu, jdeme do toho, ty Kozlovice kurva na ně. Já si myslím, že to je soupeř poražený, tak jako každý. Takže připravit se na to. Rozcvička oši. Bude krátká, bývá to někdy dlouhé, do 20 minut. V 55 buďte venku všichni, takže máte 20 minut. 20 minut na to, tam to fakt uděláme krátké, trošku možná malinko jiné a jdeme na to. Není moc co řešit. A poslední věc, je to poprvé trenér v historii, který dělá přípravu k sejdě. To jsem všechno viděl, dobré komu zemu. No, mrzák ty vole, ne? Dobom dolů přejdu, takže aplauza, neprost, aplauza, propíšu, přípravu. A dneska máme naprosto jedinečnou situaci. Poprvé za celou historii Havířova, a myslím si, že mnoho klubů to nezažilo, máme jak hrajícího trenéra, tak takřka hrajícího asistenta. Takže je to velmi vzácná příležitost, podívejte se na ně, tihle to vedou a tihle to dneska asi rozhodnou.
Píče. Pro Brunka dvě místa. Pozor, kurva, hoši. Dneska mluvím já, výborné to bylo, hoši. Hoši, něco, to je dobré. Tak co, Karlito, jaké jsou zážitky první? Hodně jsou a historie se nechtá. Čau, Karlo. Moje, kurva nám je, vole. No, no, natož to, vole, ten můj strejda vyšel tam, kurva, aby věděli, vole, taky něco. A co říká strejda na výsledek teda? No, výsledek dobrý, kurva, výsledek. Třeba šance proměňovat. Přesně tak. To je chyba. Nevadí, nejde to pokaždé. Máme fůl, kurva. Máme fůl, kurva. Máme fůl, kurva. Máme fůl, kurva. Dobrý, Boris. Super. Výborně, Jakube. Výborně, Pavle. Čau, tak co? Co na to říkáš dneska? Nebezpečný soutěž. Těch šancí se dalo říct, aby měli. Dokázali jsme to. Je to dobré. Děkuju. Tak co, co říkáš na výsledek? Dobrý, výborně. Zapíli se, ale byli tam kvůli počas výsledky, ale potom tady běhá. Mám to líbí hned, která nám zapasí. U nás to prvná brána. U nás tam opačka, kde mám rozdíl? Ke zhodnocení dnešního zápasu jsme si pozvali střelce jediného gólu, rozhodujícího gólu, Marka Švábíka. Marku, jak bys zhodnotil dnešní utkání z tvého pohledu, z pohledu ze hřiště? Ze hřiště? Myslím si, že jsme dneska celkem ovládali hru, i když na pár chvíl, kdy jsme ve střední záloze párkrát ztratili balón. Myslím, že největší problém náš byl, kdy naši krajní záložníci tahali po léně a když jsem trénoval, tak tam nebyl velký tlak v 16. Ale zvládli jsme to, dali jsme gól, což bylo důležité a ubránili jsme to, takže myslím, že práce je splněna. Ještě bych měl jednu otázku. Příští týden nás čeká těžký zápas s Rýmařovem, dlouhodobě se nám na ně nedaří. Jaké vidíš šance vzhledem k tomu vývoji, který dneska je? Víme, že to utkání je pro nás velmi důležité. A co bys ty tak ze svého pohledu naordinoval a jakou přípravu bys tak viděl, že by bylo vhodné zvolit? Tak ty by to bylo na mě. Já bych asi to udělal ze zabezpečené obrany, že prostě na to více na defenzivu a spíše to dát, zkusit to na breaky. Třeba to vyjde, třeba ne, ale myslím, že jako bychom to takhle mohli zkusit z začátku první poločas třeba. Kdyby to nevycházelo, tak bychom to dali útočně. Děkuju, takže
Dneska cenné 3 body, přejeme do dalších zápasů hodně štěstí, aby se ti to tam víckrát zavlnilo v síti a díky za rozhovor. Děkuji. Love was handmade for somebody like me. Coming now.